Poslouchaj, ten Rybka dal facku Pavlovi, to už je dlouho. A já jsem dělal na TikToku, že proč si dovoluje, že když je profi boxer ten Mikulášek, proč si dovoluje dať facku, proč si dovoluje dať facku Pavlovi. A ten Mikulášek říkal, že až přijedu na tiskovce, že im nedá facku, šlu na kanál. Idem 15 dní na vode. Digo Mikulášek, ahoj Maro, me mangiova zdinja. Odikľa respekt, a chaľu vec, vám ale samú trket ďama z Andre. Me sa ďa pre tiskovka, me naďa korkoru, me furt 15, 12, 20 džene, furt. Ša me říkal na, keď si les burša. Furt, 10-15 džene. Bo imate valeko mama čunđa, za me zarunđomas. Ti sam na moje djeti, i gdje se malinke, a vljom mas kešta ti njoma za motrovo, pila na motrovo laži ode. Pale. Áno. Ja se ne nepam, a chaľu vec. Me som kade blonciste korkoru, ale sa respektino, sa respekt. O Ukrajinci, o gađe, o kale, o cidzinci, sa pena vlav sa cicha. Sa kamarata, chaľu vec, sa respektinen man. Áno. My ešte skere, skavka ker, bo gađe nikso keren rakle. Moc si dovolují, to už je přehnané a to sleduju a tím kleší, to je moc, co jde cigán. A jak byl Polák, jak šel Polák s tím, jak se jmenuje ten čavo, tež šli spolu? Jak viděl jsi až písničky, že ponožky tam nechal, boty a také mezi sebou. Jo, to oni umí takhle špinit člověka, víš co? To je katastrofa. Já jsem právě myslel, že tam někdo skočí, víš, a že řekne, hele ty, co děláš, ty Rybko, nebo jak se jmenuješ, nech si to do zápasu, jo, teď tady to neskoušejte, to. No ale jak jsem to viděl, říkám, ty vole, co to je? Říkám, co si to nechají? A nikdo tam nevlezl, nikdo. Já říkám, ty vole, co to je? Je to tak. Rozaděs. Dobre, Marku, jdu, bo ráno stám do roboty, měj se, drž se, ahoj, Marku, čau. Čau. Ahoj, Kajo. Čau, Marku. Hele, poslouchej, já to mám svůj názor. Ty lidi, co tam byli, a on si dovolte Rybka i Gardu a praštit ho, tak ty cigáni, když tam umí naběhnout Gáďu a dělat kliky, tak proč tam nenabylo 5-6 chlapů? Co si tady dovoluješ? Co to je tady to? Co si myslíte jako? Tam měl nedostat, aby to viděla veřejnost. Aby viděla veřejnost, že cigánovi není hostejný, že cigána tam napadají. Ale jenom hubama mají keci, jo, telefony držej, máš pravdu. Měl tam hned Rybka dostat. Než je po Gáďovku. Když umí Gáďo jít napadat cigána a ten lesní to nechá bejt a neumí to zarazit, tak proč by nemohl jít cigán tam a nafackovat toho buzeranta? Áno, Máš pravdu. Jo, neměl si to co dovolit. Neměl si to co dovolit ten buzerant. Choděj tam a nedržej pohromadě. Dneska posynou se cigáni dělají Gádě, myslej si Bůh, co jsou, jo. Rybka tam měl hned dostat a hned by mu ta koluka spadla, kdyby viděl, hele pozor, cigánci zastávají jadny. Pozor. Tak. Ale to neumě udělat. Ano. A to je chyba. A tam viděl, jak Rybka na něho, jak Mikulášek. A tam 50 cigánů, všechny telefony, všechny živiny. Když umí naběhnout Gáďo a dělat tam kliky, když umí Gáďo naběhnout a dostat se tam a dělat kliky, proč tam nenaběhlo 10-15 chlapů? Proč tam nenaběhlo? Co to tady to znamená? Co ty si na Jardu?